Vzkaz na rohošce. Pavle, tohle bys měl vidět. Někdo tě v lobetínské skupině začal kritizovat. Ukaž, starosta opět parkuje se soukromým vozem na místě vyhrazeném pro vozidla úřadu. Starosta Baroš nedodržel jeden ze svých volebních slibů. Jaké překvapení, když při složení slibu nepoložil ruku na volební program. Bral to jako formalitu, než jako něco, co ho zavazuje. A pak je tu diskuze občanů. Nějaká Machna Hajková píše, že jsem se toho volebního programu při skládání slibů nedotkl, neb jsem nechtěl sahat na něco, s čím jsem si už předtím opakovaně vytřel prdel. Proč si myslíš, že by mě měly zajímat nějaké názory občanů? Je snad před volbami. To jsem já! No panáčku, vybral jsi mocného nepřítele, však já tě najdu, kdybych měl obec obrátit z hůru nohama. Nedělala bych si starost. Asi jde o dílo nespokojeného občana, který své problémy rád svaluje na někoho jiného, ale v reálu je moc velký srab na to, aby se těm problémům postavil čelem. Proč je tohle město plné nespokojených občanů? Co děláme špatně? Možná bychom si mohli více věnovat své práci a dělat pro občany to, kvůli čemu nás volili. To zní moc pracně, ale možná bych se mezi ně mohl tajně vmísit a zjistit nějaké ty informace. Zdeněk mě odkopl, přitom sám taky není žádné terno, ale já se mu za to pomstím, bude litovat dne, kdy přijal mé pozvání na rande, na které mi zlomil srdce. Ne! My se mu pomstíme. Plán je takový, že nejdřív já. Ale starosto, sedíš tu jako zmoklá slepice, nepiješ, dluhy neděláš, jídlo z kuchyně ochutnat nechceš. Co je to s tebou? Ty jsi mě poznal? Ale čertové, mám smutek. Na Facebooku někdo zveřejnil moji upravenou fotku a já nevím, kdo to je. Tak a půjdu na záchod. Na záchod nepůjdeš, tam je rekonstrukce. Ven, do přírody. Ale venku je teplo. A co má venkovní teplota společného s tím, že se ti udělalo špatně? Budou mě obletovat mouchy a trovička mě bude štípat do zadku. Ty ses nám nějak rozpovídal. Myslím, že tam, kam chodíš, tě žádná travička lechtat nebude a mouchy tě obletovat také nebudou. Jaru, viděla jsi už Ivaninu fotku té opičky, kterou sdílela ve skupině? Já jí na tu fotku dám snad like, ta se mi líbí. Tak a jsem doma, teda ne doma jako doma, ale už vím, kde je autorem všech těch urážek. Však počkej, já si tě pozvu na kobereček. Tak, musím jí zbít i na její rohošku. Kaliáne, jsi doma, pojď sem na chvíli. Chvíli vydrž. Kdybys viděla, co máme na rohošce, no tak co chceš? Kdo tohle udělal? Nevíš o tom náhodou něco? Z čeho mě to obvinuješ? Hele, podívej, tady chybí špička, tady vzadu je to zakroucený do háčku a celá ta kompozice vypadá, jako když dáš čokoládový dort na prudké sluníčko a on se začíná rozpouštět. Ale pozor, tady jsou tři čárky a tohle vypadá jako písmeno Eš. Je to jasné, tohle je vzkaz. Ivano, zítra ráno v 9 hodin přijď na hradový výbor. Tvůj Eš. A kdo je tady Eš? Baroš. On už toho v sobě moc neměl, tak to nedopsal. Co to má znamenat? To se dozvíš zítra, přeji ti klidné spaní. Co děláš s tou špinavou rohoškou? Proč ji dáváš do té krabice od pici? Mám jít zítra na hradový výbor, tak tam zítra půjdu a ukážu Mackevičové tady ten vzkaz, aby mě pustila ke starostovi. Ty jsi upadla. Jaký vzkaz? Že si z tebe udělal Michal srandu? Michal je zkušený, ten se v těchto věcech vyzná. To zase bude ostuda. Dobrý den, jdeme za panem starostou. Tady vám neseme. Položte mi tu krabici na stůl a jděte pořád rovně. Jsou to hned ty první dveře vlevo. Podívej se, halo, ty jsi tam? Tak zaprvé jste mě nepozdravil. Ale zkrouceně. Piju tady to dobré pivíčko, klidně si můžeš nalít do skleničky, to už je uvítání. Tak hele, co tohle je? Ty o mně píšeš tyto hanebnosti? Podívej se, v internetech je to všechno zaznamenané. Podle tvého výrazu v obličeji hádám, že jsi vina.
Tohle je přiznání. Zítra v 8 hodin ráno budeš na pranýři až do půlnoci. Ať mají lidé zábavu. Tak co se to tady děje? On mě chce zítra nechat pranýřovat na náměstí. Dělej něco! Tohle je vážně přehnané. Co vůbec provedla? Viděl jsem tu urážlivou fotku nějaké opice s mým ksichtem, kterou sdílela do skupiny. Možná jsem vychlastanej. Tu a tam provedu nějakou tu lumpárnu. Možná jsem v jistých věcech laxní, možná jsem vychlastaný, ale do opice urážet nenechám. Nevím, o které fotce tu mluvíte, ale Ivana měla na mysli tuto fotku. A neříkejte mi, že se vám ta opice podobá, ani zdaleka ne. Aha, tak takhle je to. Tohle není ta fotografie, kterou jsem měl na mysli. Tak si volná, Ivano, nechám tě jít. Co děláš? Po pravé ruce chodíš vždycky ty. Půjdeme přes recepci, kde sedí Mackevičová, no však uvidíš sám. To bylo jen tak. Už víš, proč jsem nechtěla jít vpravo?